Vítám vás u další série rozhovorů. Jelikož se blíží konec roku a zároveň jsme v polovině sezóny, tak je čas na hodnocení. A s kým jim hodnotit než předsedou fotbalového oddílu, pan Hlubový Raněnce. Pan předsedo, vítejte. Já děkuji, Marku, ahoj, zdravím tě. Máme za sebou velice těžký rok 2021, který byl ale zároveň i začátkem nové kapitoly pro náš klub. Tak jak byste vy zhodnotil úplný rok 2021? Tak rok 2021 můžu zhodnotit kladně, protože jsme nastartovali takovou novou etapu Tatranovice fotbalu. A co se týče mládeže i dospělých, a myslím si, že se nám vede, a nehledě na to, že naše Lačko je první v krajském přeboru a mládež taky je jako celkem dobře na tom. Založili jsme oddíl nebo mužstvo dorostu, takže si myslím, že v podstatě můžeme být spokojení. V úplném roce, nebo v tomto roce ještě, jsme zrealizovali spoustu věcí. Čeho si z toho vážíte nejvíce? No tak určitě těch věcí, jako že jsme trošku tu strukturu mládežnickou dali dohromady. Jsou tady trenéři, kteří se doopravdy o to umí starat a umí něco pro to udělat. No a o těch mužích, o tom už jsem mluvil a možná se k tomu ještě dostaneme, ale to je taky, protože vždycky, když se řekne Bohunice, tak se každý bohužel, nebo bohu, jak bych to řekl, se ptá na A-mužstvo. Ta mládež je vždycky upozorňovaná, ale my to chceme vždycky, jak už jsme se o tím bavili, chceme to stavět od základu o té mládeže. A mohlo by se nám prozradit nějaké plány do toho příštího roku 2022? No, tak co se týče plánů takových jako stavebních a těchto věcí technických, tak jsme si zažádali na Národní sportovní agenturu, jsme si zažádali o dotaci, protože bychom tady chtěli vybudovat hybridní trávník na hlavní ploše, což představuje asi 9,5 milionu korun. Můžu říct, že to už je to v Praze, tam prostě se to posuzuje a město Brno nám na tuto akci alokovalo už 2,5 milionu korun, takže pokud to vyjde, tak bychom na jaře nebo v letě realizovali přestavbu té hlavní plochy na hybridní trávník. A pojďme teda k A-mužstvu ještě, které se nyní nachází na prvním místě v krajském přeboru, na co jsme v klubu všichni hrdí a pyšní. Ale co je potřeba udělat pro to, abychom zůstali na prvním místě, které zaručuje postup do divize? No, já to řeknu tak, já nikdy jsem se kolem mládeže nepohyboval a vždycky jsem se pohyboval kolem A-mužstva a takový to zajišťování. Mám z toho obrovskou radost a sám víš, že jsme nikdy na tom nebyli tak špatně, protože jsme mohli postoupit, tak nepostoupili jsme. Takže myslím si, dobrá zimní příprava, dobrý kolektiv, který si myslím, jako to musíš hodnotit, a ty tady je, já myslím, že je, dobrý přípravný zápasy. Můj dojem je, ale nerozhoduji tak nějak o tom, že to už možná na nějakým postu jenom jednom nebo nějak trošku posílit, kde by to bylo, a aby jsme to vyhráli. A myslím, že už dneska musíme mluvit o tom, že chceme postoupit, ne, že se budeme schovávat za to, že chceme. Jsme první a chceme postoupit do divize a myslím si, že to už na to má. Vám se vlastně klub mění pod rukama ze 110 dětí, na začátku roku máme nyní 170 dětí. Je to pro vás potěšující jako předsedu? Určitě je to potěšující a musí to být potěšující pro každého, protože já si vzpomenu, že nedávná doba, možná 10 let zpátky, když jsem se vrátil z Prahy, kde jsem pracoval 5 let a bylo tady 5 děcek v přípravce a s panem Kučerňákem a s Vlastíkem museli jsme jezdili s přípravkama. Jo. Takže toto je úplně někde jde a jsou rád za tento stav, který tady teď momentálně je. Mílovými kroky se blíží nový rok 2022. Co vy si osobně přejete a co byste popřál našim hráčům, hráčkám, trenérům a hlavně fanouškům? No, tak říkal jsi to všechno, jsi to vyjmenoval, ti hráči a fandí a já nevím, ti
všichni funkcionáři, tak já bych jim v prvé řadě chtěl poděkovat za to, co jako probovnický fotbal dělají. Popřát jim do nového roku nebo na Vánoce, šťastné Vánoce, do nového roku všechno nejlepší. A Maro, co si dneska my můžeme přát, jo? To je to, aby jsme dohráli soutěž, aby jsme ji vyhráli a aby jsme byli všichni zdraví. Protože víme, jak to dneska vypadá s tou svinskou nemocí, takže tak to prostě je a fakt opravdu vám všem přeji to nejlepší, co můžete do roku 2022. Děkuji vám za pozornost a budu rád, když se s váma zase potkám na našich dalších mistrovských utkáních. Díky. Pane předsedo, děkuji moc a vy se už příští týden můžete těšit na jednoho z ředitelů.